Ahoj, než budu pokračovat na přestavbě křesla, tak mám chvilku času, protože mi chybí latě ještě, který si dokoupím. Takže ten čas využiju na to, abych si udělala ze zbytků, kterých mám hodně těch džínových, jako z barvení trojky. Udělám si další peněženku džínovou, takže tady teď dodělávám, pokládám ty kousky, tedy pro špendlín a pak je budu prošívat. Z jedné strany vypadá takhle. No a já jsem dělala vlastně včera. Za 2 hodiny mě to dá docela práce. Ale výsledek bude dobrý. Mám spoustu druhů, jak jsem šila ten přehoz a další věci, tak mám vždycky džínoviny. Takže tady to pak rovnám a budu prošívat. Tak.
Takže jak jsem prošla všechny části té peněženky, jak se nám ukazovalo ten step, tak vlastně když to otočím, tak aby to nebylo vidět, bylo by to vidět vlastně zevnitř té kapsičky. Sice tam budu mít zip ještě tady nahoře, ale aby to nebylo vidět, což teď už na té jedné není, tak to dělám tak, že si vlastně ten šat schovám do ty kapsičky a takhle to roztahovávám. Jo, já jsem to chtěla všechno z vršku, z venkovní strany prošít touhle paspůli, ale bude to takhle asi lepší. Takže pak vám ukážu, jak to vypadá. Ahoj. Peněženka je hotová. Je z kousku džínoviny, který jsem vlastně skládala různě na sebe, jak se vám ukazovala tady, jakože to z krajky. Peněženka má kapsičku na drobné, jednu kapsičku na karty, prostřední kapsa na té čelní straně je ještě jedna kapsička s krajkou, prostřední strana je kapsa je na zip, kam jsem rovněž schovala sešití, protože jsem věci sešívala všechno takto a potom jsem to vlastně schovala, prošila. Takže ten steh, vlastně to prostehování není vidět, to zašití. A rovněž je to schovaný tady uvnitř té kapsy. Takže to je čisté. Tady to je olomovaný a protože jsem to dělala od středu vždycky na kraje a nechala jsem kousíček navíc, kdyby náhodou jsem to potřebovala nějak jinak vyřešit, tak mě zbyly tyhle ty kousky a napadlo mě, že by to mohla být i příležitostná kabelka. Takže jsem tam dala průchodky a protože mám takovou kabelku malou, kde je podpínací řemen, pruh, tak jsem to vyřešila právě tímto způsobem. Zahláknu jedna strana. Druhá strana. Vejde se mi tam mobilka, pesničky, klíče. Takže když bude příležitost, můžu si to vzít jako kabelku. Takže jsem použila vlastně ten steh sašitou. A když už člověk dělá nějaké drobnější věci, tak si myslím, že se může pustit i do nějakých větších. Ty patenty jsem vlastně schovala, tady jsem je dala přes dvě látky a dělala jsem
čtverečky a zašila jsem je tam, přišila. Tady jsem jednu stranu vypárala, vlastně tu dvojitou, vsunula jsem ještě tam mezi to, tuto část a znovu jsem to prošila, vidíte, že tam jsou dva stahy. Tady už se mi nechtělo, jsem byla trochu lína, takže jsem navrch dala kousíček stejného materiálu. Kouskem proštepovala po stranách. Kabelka je hotová. A peněženka. Tak jak